jsem v neděli mezi odpolední kávou a večeří vysedával doma. Přicházeli za mnou lidé. Jedni proto, že byli na suchu, druzí naopak chtěli sucho mít. Šel jsem tam, kde mě potřebovali. Hledal jsem vodu, hloubil studny u domů a pokládal kilometry drenáží. Přitom jsem vždy dbal, aby žádná voda nepřišla na zmar. Kdo plýtvá vodou, nemá rozum. Bez vody by všechno zahynulo. Lidé, zvířata, celý svět. Za ta dlouhá léta, co pracuji s vodou, o ní lecos vím. Ale nikdo se mě na ně nikdy nevyptával. Mé náčiní už dávno rezaví v kůlně. Vlasy mám bílé, jak čerstvý prašan. Včera jsme s pravnukem stáli na mostě přes říčku a dívali se dolů. A ten trpaslíček se zeptal, dědečku, co je to voda? V tu chvíli jsem koktal jako ježibaba z perníkové chaloupky, když ji Jeníček s Mařenkou strkali do pece. Ale večer před spaním jsem si vše promyslel a tak povím, co o vodě vím. Vynechám moře. Viděl jsem ho jen jednou. Bylo šedivé a obrovské a cizí. Jako slon na severním pólu. Lidé si myslí, že voda je tady odjakživa. Mýlí se. Protože úplně na začátku byla země suchá jako posvícenský koláč o Velikonocích. Tenkrát, dávno před Adamem a Evou, na ní žili bohové. Kde přesně, to nikdo neví. Byli mezi nimi fousatí dědové a vrázčité babičky, ale většinou byli mladí jako novoluní. Jeden stařík z nudy vynalezl lásku. A zvědavý, co z ní vzejde, vysypali ji na tu boží mládež jako z košíku. Vzešlo, co z lásky vzejde po každé. Štěstí a žal. Jedna mladá bohyně, nejkrásnější a nejkřehčí, se bezhlavě zamilovala do mladého boha. Vypadal jako princ z pohádky, ale jeho srdce se podobalo holubníku se třemi tucty budníků. Pokaždé, když miloval onu mladou bohyni, plakala štěstím a její slzy byly sladké. Pokaždé, když šel do sena nebo březového hájku s jinou, plakala žalem a její slzy byly slané. Ze sladkých slz vznikly potůčky a řeky, rybníky a jezera, ze slaných moře a oceány. Láska přetrvala a s ní štěstí i žal. Dokud bude existovat láska, lidé a zvířata budou mít sladkou vodu na pití a slanou vodu slanečci. Jednou si voda postěžovala, že má stále stejné oblečení. Vzdychala, země je na jaře zelená, později se chlubí pestrými barvami a nakonec se oblékne do hnědé a šedé. Moje šaty jsou jen bezbarvé a mokré. Mladá bohyně jí odpověděla, pro mě za mě, buď si tedy taková, jak se ti zlíbí. Voda se začervenala radostí. Večerní slunce to vidělo. A od té doby má šatu víc než bohatá nevěsta. Nosí všechny barvy, ale nejraději nebesky modrou a smaragdově zelenou. Tohle jsou samozřejmě báchorky pro děti. Ale pravdou je, že pouze nevšímaví lidé si myslí, že je voda jen bezbarvá a mokrá. Když se modrém mrazu třpití sníh, je suchý jako prach.
vezmi ho do dlaně a foukni. Vyletí jako vlaštovka z hnízda. A přece je to pořád voda. Zářivě bílá a suchá. Pokud v zimě alespoň jednou nenapadne sněhu po kolena, v časném létě vyschne mnohá studna, obilí špatně zraje, dokonce i borovicím hnědnou vršky. To je horší, než když se lámou stromy pod tíhou sněhu. Jistě, že ani to není dobré, ale je na ten zimní kožich hezké podívání. Ještě hezčí je, když na stromech, keřích a na suchých stéblech trávy leží jinovatka. Třpití se a blyští, až člověka pálí oči. Jako diamanty, říkají lidé. No, nevím. Já nacházel vždycky jen oblásky. Onehdy v zimě jsem viděl les, o němž by si děti mysleli, že je čarovný. Borovice a smrky byly ověšeny rampouchy tak hustě, že při sebe menším větříku do sebe narážely. Znělo to jako tisíc stříbrných zvonků. Takové rampouchy visí i na okapech. Mému sousedovi Jakubu Pincovi kdysi pořádný kus spadl na hlavu. Pinca říká, že je z toho člověk malátnější než po 9 frťanech. Musí to vědět, protože nikdy jich víc než 9 nevypije. Vodu nepije vůbec, už od dětských let. Ani kapku, tvrdí. Jedině pivo, šnaps a kafe. Všechno je voda, říkám. Ale on to nechce slyšet. Možná ještě dostane rozum. Vždyť mu bude teprve 80. Nedávno jsem si uvařil kávu, takovou, co šetří srdce. A můj soused pil, jako by se právě vrátil z pouště. Kafe West je fakt best, mumlal a já mu řekl, to, co ti tak chutná, je best voda z naší studny. Jistě, že máme i vodovod. Ale máme i studnu se starou dřevěnou pumpou. Už roky si z ní každé ráno napumpuji svůj půl litr před snídaní. Když to vydržím ještě 7 let, na sté narozeniny si zatančím valčík s nejstarší pravnučkou. Dobrá, průzračná voda. Co může být pro starého muže lepší, než tyhle sladké slzy mladé lásky? Thank you.